Dámy a pánové, já vás vítám. Já jsem Begemot a toto je moje první video, co se týče Airsoftu. Já doufám, že se vám bude líbit a přeju vám pěknou zábavu. Rejde! A od jaký značky máš to AKčko? Ty vole. Pocíme. AKčko. Kov a ocel 100%. Haha, co se děje? Kluci! Jedem! Pravá ven, pravá ven. Jo. Mám? Máš mě zavřený. Myslíš, měl dlouho? Co? Já jsem chtěl asi druhou stranu. Máš. Máš. A. On se tady nehraje na máš? Hraje. Tak co mi tam týpek řve do mě, že nehraje na žádný máš? Máš tu pistolku? Mám jí záložku, no. A máš plynovku? Jasně? Můžeš mi. My si pro ní zajdu klidně. Jestli je nastavená. Je nastavená, ale dávej si bacha na ten kabel. Jaký Ať ho neurveš. Ty máš jako na baterku. Ať je to. Mrtvoli. Jak to dopadlo, chlapci? To bylo Všimli jste si, že jako v červeném týmu je docela dost starších a jako my jsme tady mladí. Přímo, za co kuce? To je fakt? Ale dobrý, jdem si tak jako zastřílet výška. Co ti padá, vole? Tu a to máš.
Krásně vám to předem, mistře. Krásně to líta. Hoši, Prosím tě, bliká mi ta kamerka na palici, nebo ne? cože? Bliká mi tak... Bliká ti. Bliká? Jo, to si piješ. Ty vole, tak... Mně přijde, že ty chlopáci ty volebního týmu se berou moc vážně. Takže jim neukázat, ale že se to dá hrát i ty zábava. Jo. Rozeď to. Jenom jsem si říkal, proč běží dál. Jo, takhle. Kola. Sorry. Ale nehraje se na máš, tak se omlouvám. Luci! Mám. Od někoho z vás jsem dostal do cecku, když jsem šel na To bylo ode mě, sorry. Který to byl? No ten ne. Aha, tak ten druhý. Ty vole, to je napínavý. Fakt nenáraž do té zdi, ty debile. Mám. Hrpala. Mám. Dělej. Adam, jestli dostanu shot v první vteřině, si tam najdu. To všechno hrá, jo? To je poslední, ne? Jo. Tam se běhnu. Oh, sorry, modrá. Modrá. Jsem napravo, jo?
Jaro. Jsem za tebou, jsem za tebou. Můžu tu projít? Ne, nesmím. Dobře. Modrá. Modrá? Počkej, jakože jsme se setkali na druhé straně a nenašli jsme červený. Tak jsou venku? My jsme šli venkem právě. Aha. Krásný, krásný. Tady ty dveře jsem se narazil ruku, vole. Jo, bacha, no, to jsou plecháče. Zavřu a tě větší, pardon. Já jsem do nich naběhl, no se bojí se nikam nehle, ty vole. A mega združení, kam v té místnosti všichni jde, vole. Modrá. Modrá? Modrá? Tak co, kluci, rozjedem to? Strastejte. Já beru do ne. Modré. Modrá. Co seš? Modrá. Mám! Modrá. Sorry, a já jsem to hlásil, v klidu. Kámo, sorry, ty vole. V klidu, stane se. Já jsem hned za to ty vole pochválen. Ale vyraz mi dveře, vole, já to nevidím. Pomalu, teda. Pomalu. Zvenčí, pak se máme. Koukám zále, jo. Pojď doprava. A mám! A tohle bylo vše od APK farmy Lovosice. Já moc děkuji, že jste se koukali na tohle video. Děkuji organizátorům za super prostory, které tam zřídili. A někdy zase na viděnou.